Vítám vás v Praze v Libni, kde bych vám rád představil byt k prodeji o dispozici 2+KK, který se nachází v tomto cihlovém domě na adrese v Mezihoří 13. Pojďte se na ten byt se mnou podívat. Samotný dům, jak exteriér, tak interiér, jsou v pěkném udržovaném stavu. Jsou zde nové vstupní dveře, nové schránky, nový pěkný výtah a samotný byt se nachází ve zvýšeném přízemí. Byt je o dispozici 2+KK. Je zde vstupní předsíň, dva samostatné pokoje, kuchyňský kout, toaleta a koupelna. Ve druhém pokoji je i pěkný prostorný balkón, který skýtá klidný výhled do vnitřní zahrádky. Pokud byste rádi bydleli v bytě o dispozici 2+KK v Praze Libni, a to v klidné ulici, nebo jste jej měli jako investici na pronájem, může být pro vás konkrétně tenhle byt zajímavou volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto bytu a případně financování hypotečním úvěrem. Zavolejte mi, rád vás tady přivítám na prohlídce.